přijďte na Napetové workshopu, bude vám hrát z naší správné strany Petr Brandeis, David Robinson, Richard Ciferský a Patrik Klčo. Thank you.
To bylo strašné. To je tady horko, teda vám řeknu. Člověče, mohli byste nenápadně rozflákat nějaký ty okna? Nejde to. Přátelé, chcete se někdo na něco zeptat konkrétně o banjisty nebo tak nějak všech? Ano. Chvilkou tady byla mandolína a všichni, kdo tady byli, si pochvalovali, jak je to jednoduchý nástroj ve smyslu ladění pravidelného a prostě to, že je ta poloha obsáhne všechny noty. Tohle je zcela něco jiného. Co vám na vašem nástroji přišlo nejsložitější a jak jste si s tím popasovali? What was the most difficult part when you started to learn banjo, and how did you deal with it? I mean, definitely, I would say, from most players I talked to, the hardest part of learning the Scruggs-style banjo with the fingers is just trying to incorporate melody with the finger roll. It's hard to imagine, like, thinking mostly of the melody, but somehow constructing a finger roll around that constantly. And the way I dealt with it is I quit Scruggs style and played clawhammer banjo for a very long time, the old style strum pattern. And so it took me a long time to come around to the finger style and take it really slowly and plot out if I'm doing a melody on this string, I'm using this roll. If I'm playing a melody in this part of the banjo, I'm using a different roll. So it's definitely, what helps is just taking it very slowly and acquire those licks with the tunes that you're learning. Jestli jsem to dobře pochopil, tak nejtěžší se Davidovi zdálo zahrnout melodii do hraní na banjo, když hrajete s kraxovým stylem. Což znamená, když hrajete Jesse James, jo, tak abyste nehráli. Hodně lidí odpravil, protože z toho ta melodie neleze. A ta melodie z toho leze teprve. Těžký jakoby vpravit tu melodii do toho Scruggsova stylu, jestli to dobře pochopil. To play the melody with the Scruggs style is the most difficult thing for you, right? Yeah. Right. I try to demonstrate this. If you ask me, vy jste se ptali mě, tak věc, kterou považuji za nejobtížnější a bohužel bych nerad tvrdil, že jsem se s ní vypořádal, je hraní právě těma třema vrstvama do rytmu. Jakoby, ono to jakž tak do rytmu je, jo, ale když si pak tomu pustíte ten metronom, tak zjistíte, že to úplně do toho rytmu není. A dostat se do toho rytmu tak, abyste fakt hráli přesně v tu chvíli, kdy ten metronom pípne, tak to mě přijde na tom asi nejtěžší. A asi to souvisí taky s tím stylem, který hraju většinou, je to Scruggs, nebo Scruggsův styl prostě. Tak tam to hraní do toho rytmu a trefování, ne že by to v jiných stylech nebylo tak důležitý, ale ta levá ruka se tak nedře, jako když hrajete single string třeba. Tak hrát jakoby do rytmu pravou rukou já považuji za nejtěžší věc. Richarde? Tak já asi považuji nejtěžší pochopit právě tu pravou ruku, ale možná z toho hlediska toho pocitového, to znamená, že hrát tým groovom, ako hrajú tí Američania. To znamená, že áno, ako samozrejme ten štart je metronom a to cvičenie, ale potom je tam ten, pre mňa ten taký ten nadlevel, že vlastne pochopiť, že ten roll není len striktne to klikanie toho metronome, ale má to určitý pocit. A to je to, čo tí Američania majú a v podstate my to niekde hľadáme. Takže pre mňa je toto stále bádanie a stále, podľa mňa asi najťažšie toto na tom nástroji. No, jak půjdu Richard, no, takže vlastně určitě tu dobu mezi těma vlastně když hrajete single string a hrajete roll, tak vlastně to je ta doba mezi tím, se úplně, jo, musíte takhle natrénovat Já myslím, že se oba dva bavíte asi o tom, že to není jenom o tom zahrát ty noty s metronomem, ale to třeba dát nějaký důraz na některé noty, které buď to třeba chcete vypíchnout rytmicky, anebo právě nesou tu informaci po melodii, ne? O tom to je. Víceméně, no.
jak jsem říkal, jakože single string, no, jak půjde Richard, no, tak to prostě dobře. Nemusíš nic jako. Já si myslím, že totiž, keď si vyberete štýl, který vlastně hráme my všetci, tak tam je nejpodstatnější ten motor. To znamená, ta pravá ruka, jako jste počuli všetkých, relativně to je rovnaké, protože vlastně Peter vám dal radu, že s metronomom, který rada vlastně prepojit ten, tu motoriku s tím, s tou ľavou rukou, s tou melodiou, a v podstatě je to potom to isté tu, že vlastně ty štýly se od sebe odlišují. A single string je daleko jednoduchší na hraní, protože máte krátké mezi sebou tie medzery, než to u toho rolu musíte naozaj strážiť tú medzeru, aby vám to všetko vyšlo. To znamená, že ak si vyberiete vybrnkávací štýl alebo rolovací, tak v podstate priorita je vždy tá pravá ruka. To všetko ostatné príde až potom. To znamená, naučiť sa ten motor naštartovať, a keď ho naštartujete, tak potom môžete hrať niečo s tou ľavou rukou. Ale pokiaľ vám tá motorika nejde, tak je otázka, čo s tým ďalej, pretože učiť sa niečo potom s tou ľavou rukou, zbytočne vás to bude miasť, ako keby podľa mňa. To, že ten, tá zmeska je tam tak potom výrazná, že zabudnete vlastne kontrolovať ten motor a tá hra je potom rozbitá a pôsobí chaoticky. Ale to je len tým, že musíte to jak automechanik, musíte ten motor proste vyštelovať. Já bych se tě zeptal, ty jsi říkal, že s tím bojuješ pořád, že si to ještě nedosáhl, že by si hrál ke své spokojenosti rytmicky. Jak poznáš, že ti to jde a že ti to nejde a čím je to ovlivněné? Jako je to třeba, musíš se předtím dobře vyspat, nebo musíš se rozehrát, nebo co to očekuje? Já třeba jsem, teď to můžu tady veřejně říct, já jsem ovlivněn podcastama, který on teda zahrává na internet prostě. A když si poslechnete podcast, který tam vydělal rozhovor s Lukošem Malinou a nebo s Honzou Mácou, tak je vám jasný, že ty lidi prostě cvičejí jako blázni pořád, jo? Což po těch letech hraní, po těch desítkách let hraní je jako obdivuhodná věc, že se ještě prostě pořád přijde ráno stát, uvařit si kafe a v 9 zasednout k metronomu a Lukoš Malina začíná na tempu 40, což je asi takhle. A si zapnete metronom na 40 a začnete s tím takhle hrát. Jo. Tak to je podle mě hrozně inspirativní věc a stejně Honza Máca tvrdí, že jakoby, třeba se čistí metronomem, protože člověk nemá soudnost a myslí si, že hraje super, ale když pak to prověří přes to tíkání toho metronomu, tak zjistí, že nehraje. A tak jakoby, a je jenom otázka, do jaké míry jako se zabýváte opravdu tím, aby to vaše vrtnutí bylo přesně s tím vypnutí. Jo, když si zapnete to nám, že vypá. Jo, a tak hraju. Nebo. Jo, tak docela jako dost přesně slyšíte, pokud máte něco v tom uchu, slyšíte, jestli jste úplně přesně s tím, nebo jestli jste poblíž. Jo, tak podle toho to poznám. Jo. Zapnu si to a bohužel slyším, a tohle to mě docela řeje. Ale tohle to. Už mi tak moc nejde, prostě, jo. Tak chvilku sedím a jo, hraju. A až jako některé ty místa jsou blbší než jiný, prostě, a tak se dostanu do stavu, že jsem s tím spokojený. Jo, tak to je hlavní, že jsem dostal. A jak ses naučil to ťukání toho pusou? Já hraju ve školce jednou za pět, tam se hodí. Chcete se vy na něco zeptat? Já si k tomu něco povím. V podstatě to, co hovoril Petr ohledně toho cvičení, že jak to pozná, tak kdo jste studovali zkrátku školu, tak tam je napísané, že nejideálnější uvedení toho, že správně hráte s metronomem je, abyste odišli do jiné místnosti, vrátili se naspět k tomu metronomu a hráte v tempe. To znamená, že ja som to skúšal niekoľkokrát a to je vážna ako výzva. Zapnite si metronom v obývačke, choďte proste do tej kuchyne, normálne prejdite a vrátite sa naspäť a mali by ste hrať v tom tempe. Vyskúšajte si to, kto to trafí, tak... No ja som to skúšal, ale ja mám malé deti a keď som sa vrátil, tak oni mi to prištolovali a tak som hrali inak. Tak je to hrozne to pomáha, když sa človek chcela rozmísť, jo? Když vás je košte tam manželka proste, tak to udiaľ to dvakrát, třikrát, ono to bude. V té škole, že ho napsaný, jak vlastně z Krak stabil s tím prachu, jak se prostě škole chodili kolem domů, jako, jo, každý z jedné strany, aby se potkali a hráli spolu, tak to bylo fajn, když ne, tak nevím, co dělali. Na bleský nebo něco. Metro, že dneska multiplayer, tam New Walker on
Máte nějaký dotaz anebo žádost na tu skladbu, kterou byste chtěli slyšet? Na 4 večer? Nikdo nemá žádný požadavek? Prstinky potřebuješ, no? Nebo... Těsně. Těsně, mají být těsné. To je dobrá, možná byste se mohli tak porovnat jakoby pozice našich prstníků, protože David třeba, když se podíváte, je mám úplně špatně, jo? Just said that your pick solution is completely wrong, of course. Oh, really? Nějak, protože na to se často lidi ptají, jak si mám ty prstinky nasadit, jo? A tak já jim doporučím to, jak mám já třeba, jo? Ale těch způsobů je mnoho, a když se podíváte, jak má David třeba nasazený, nevím, jestli můžu hoši ukázat ostatní taky, jak je, jo, tak aby to z boku bylo vidět třeba, jo. Jo, tak Cicho má třeba další ten přesah přes prst, jo, David to má víc na konečku prstu, Patrik to má tak, jak Cicho asi zřejmě, jo, každý to má jinak, ale není to na tom slyšet, jo, takže vlastně si na to zvyknete, nějak si je nasadíte a zvyknete si na to, jak tam mají být, jinak si myslím, že asi těsně mají být tak, aby neměnili polohu. A aby to nebolelo, to je ten druhý extrém, samozřejmě. Já třeba mám pocit, že Davida to musí hrozně bolet. Does it hurt you? It's tighter. Actually use picks with a very wide band, so they fit more snugly on my fingers. I don't have to tighten them quite as much. Když se na to podíváte, tak jim se potkává to železo na tom konci. Na tom jednom. Ale není to, jakoby, nevadí to, že jo, co vám to jde, ne? Tak to by bylo tak, jakoby natáhnout to tak, aby to drželo a nebolilo teda. Jestli s tím souhlasíte? Nesmí to bolest, to je za prvé na banjo, alebo na kterýkoliv nástroj, nesmí to hrát s bolestou. Takže ten náprstok si dajte tak, aby vám komfortně sedel, vám nepadal, protože důležité je to, aby počas té hry sa nezosúval dole, to je jediná nejaká taktika, nájsť si tú polohu správnu a potom tú ruku už doladíte na tom nástroji, ale nikdy to nejak neotáčať, nikdy nerobí ako keby bolestivé úkony. V tej skracovej škole je ukázané, že tá ruka musí byť takto, hej. Tak o tom to sú tie techniky tých náprstkov, že vlastne niekto to dokonca som videl ľudí, ktorí to špeciálne si ako nakláňajú tie náprstky, aby to tak mali v tej polohe, ale to tak není, hej, pozrite si, teraz sme to riešili, každý to má inak, ale ten tón sa snažíme vyrobiť v podstate ako rovnaký. Takže potom pozor na to všetko ostatné, to s tým súvisí. Já bych chtěl slyšet nějakou skladbu, ve které by se dalo demonstrovat rozdíl mezi skraxovým melodickým a single stringem stylem. Nemusíte to hrát všichni každý jeden styl, ale jenom kdyby byla nějaká skladba, kde by se to dalo předvést. Já nevím, jestli to rozdělili. Nějaká třeba, nevím. No. David, is there something that you can demonstrate all three styles, like scratch, melodic, and single string, like a suitable song for this kind of demonstration? Blackberry Blossom might be a good one. Which one? Blackberry Blossom? I mostly just do the melodics on that one, let's see. So you do melodic? Yeah. I do single string. You do single string. Can you guys do scratch? Mm-hmm. I do scratch. Does anybody prefer single string? Když dáme návod, co to znamená skraxův melodický a single string, tak každý pozná z diváků, kdo co hraje. Můžeš to říct? Ano. Skraxův styl vychází většinou z rozložených akordů, jo? To znamená, moc se toho tady vlevo neděje, abych tak řekl, jo? A vychází to hodně z akordů a těch rolů. Single string připomíná hru na kytaru, kde hrajete víc not na jedné struně, proto single string, jedna struna. Jo, a kdybyste hráli třeba Devil's Dream, jo, taková fiddle tune, tak byste ho hráli. Jo, čtyři noty na jedné struně, na single string. Jo. To je princip single stringu a potom je princip melodický, kde hrajete úplně ty stejné noty, ale nehrajete to fis tady, ale zahrajete ho tady a tím pádem docílíte přeznívání strun jedním přes druhým. Všechny tři tóny pořád zní, čímž se to víc přibližuje tomu skraxovu stylu, kde ty struny přirozeně přeznívají jedna přes druhou. Jo, je to pochopitelný takhle, jo, ty tři styly, jo, jmenují se to podle těch největších popularizátorů těch stylů. Skrax samozřejmě jako ten fundament, Don Reno byl hodně popularizátor toho single stringu, když se mu taky říká
Carino styl a Bill Keith byl nejznámější popularizátor jednoho melodického stylu. Takže my jsme zahájili Billy Billy Blossom? Mhm. So would you pick it up and play the melodic style? Já tam normálně nějaký jako melodika. No tam, zase melodiku a dáš. No, tak dej skrak se teda. Já tam něco zkusím. Jo, zkus něco skrak. Nebo chcete single někdo hrát? Ne, tam zkusím nějaký. Ne, prosím vás, ne, že by nám to jako šlo, abyste nečekali, jo, já to nehraju normálně single stream, ale v rámci výuky jako taky se pokusím nějaký zahrát single stream a uvidíme se. Thank you.
jsem potěšen, že Patrik hraje moje solo, co jsem napsal do školy hry na pětistrané věče, to jsem jako poctěn. Ale já jsem ještě víc potěšen, že ty si pamatuješ svoje vlastní solo, to je single string, které jsi tam napsal. No, to je možná ještě jako víc. Ten je to hůř a hůř, to je na tom dobrý. Zazněly tady tři různý styly, každý pro vás třeba asi je jinak složitý. Zlepšujete ten nejlepší, co máte, anebo ten nejhorší se snažíte dostat vejš? Čili stavíte na svých silných stránkách, nebo snažíte se pozvednout své slabé stránky? Kde je to přeložitý? Může někdo jiný odpovídat zatím? No tak já bych začal spíš, že je ten nosit vždycky nějaký lik a ten styl vlastně z toho různý liky, jo, a jako ne, vlastně po někom, nevím, se vyjde po někdo jiný, ale vždycky se jako beru nějaký prostě liky z učebnice a podle toho se jako utvořím ten styl a vlastně vznikne nějaký takový originální, jakoby, systém, no. Takže kombinuješ, nesnažíš se, že bys kombinátor jenom melodický prostě. No, podle někoho, jako podle sebe, jako snažím se více méně podle sebe, no, že bych se to obrázil na sítě. U mě je to asi o tom, že já, keď jsem začínal, tak člověk vlastně v těch začátkoch podstatě nepozná tie štíly ako keby medzi sebou. Proste chrli to nejak do seba, takže ja keď som začínal, tak ja som hral treba zhodne chromatiku a hral som treba strižku strašne veľa, pretože som mal od neho nahrávky a netušil som, že čo je, kto a tak ďalej. Takže som si vyhral. Chromatika sme ešte nepoužili, aby sme... Aha, dobre, máte nevadí. Dobre. Tak hral som proste divoký štýl Tonyho Trišku a zistil som v tom bádaní, pri tom hraní, že som sa vyprofiloval ako hráč, ktorý sa skôr ťahá k tomu rolu a vlastne tlačí to k tej klasike. Takže viacej preferujem ten ako keby kraxov štýl, ale snažím sa ho tiež kombinovať v rámci pocitu s tou melodikou a s tým silvestringom ako keby. Ale v princípe zveladujem sám u seba, zveladujem vlastne to rolovanie a ten základ. To znamená naozaj ten plný ten basic. A štýlovosť v podstate si myslím, že to z toho potom aj vychádza, že viac sa profilujem ako hráč, ktorý hrá možno trochu tradičnejšie ako ostatní. Aj keď tá kombinatorika, ako bola spomenutá, tak je len potom o tej fantázii. To znamená, že tie štýly sa vždy budú nejak prepájať, ale v princípe ten základ je to, čo si vyberiete. Keď si chcete hrať ako Bill Keys, tak musíte naozaj naštudovať ten štýl a tomu sa venovať úplne presne. To, nejde to proste, tam neoklamete to. Keď si vyberete melodiku, treba sa jej venovať, ale oklamať to nejde, že niečo nejak miešať. To znamená, vždy sa to prepojí, ale aj tak bude ten hlavný podľa mňa. So the question was how to work on all styles at once. No, well, if you just work, or do I prefer, like if you prefer to play the scratch styles or melody, okay. Or and if you prefer long, how do you do that? Sure enough, my personal preference is, I mean, I love all styles of banjo, and I play in a lot of different bands and genres, so I try to keep each one sort of up to date and be as good as I can at each. But my preference for sure is I love traditional bluegrass music. I love Scruggs style. Also Don Reno, Ralph Stanley. Those are two finger styles that aren't played quite as much today, but they're amazing, fun styles to insert into playing. Clawhammer is also really fun for me, the old time style of banjo playing. Melodics are really nice, they're really fun, and they open up a lot of doors to playing fiddle tunes and modern music. It's not something I have quite as much of emphasis on in my personal playing, but I prefer more traditional styles. Tak když říkal, že nejradši má ty tradiční styly, což je zjevně zkrát prostě, ale když to zkrátím hodně, tak se nezříká žádnýho z těch stylů hraje melodiku, když si myslí, že se to hodí, a nebo hraje single string, ten rejnův styl, a tak podobně. Jestli jsem to obsahal, že snaží se tohle vždycky updatované, jakože viděl žánr, hovoril, tak jako rekvy rovnako, ale preferuje ten. Mm-hmm, jakože snaží se to udržovat dobrým stavu všechny tři, ale preferuje ten toho zkrátce, když to tak zjednodušil. Prostě. Já si myslím, že ta otázka je trošku, jakoby jsme nedemonstrovali tady ty styly, protože myslím si, že bych já si myslel, že je dobrý to hrát si bez ringem třeba, ale aby jsme jenom ukázali, co to je, jo.
já bych zrazoval před tím, zaprvé to rozdělovat ty styly od sebe, to si myslím, že je úplně jako správná cesta, protože Skrax samozřejmě je jako stylista, ale taky hraje. V Pike County Breakdown hraje single string, prostě jo. A Biltis je sice jako originál, nebo popularizátor melodického stylu, ale ovládá ten Skraxu brilantně a velmi často používá jenom ten vlastně, jo. A Bela Fleck samozřejmě umí všechny styly a nápadně líp než ostatní bude ten single string, ale jenom ovládá toho Skraxa, protože stejně dobře nemluví o melodice, prostě ovládá všechny ty styly. A myslím si, že to, jak to říkal David, že nejvíc vám vyhovuje jeden z nich, tak mi taky asi nejvíc vyhovuje ten Skrax, ale když prostě hraju skladbu, která je bluesová, tak mám pocit, že je dobrý tam hrát tohle. Což je Reedův jakoby styl, tak toho tam použiju. Prostě já, není to úplně tak, že bych na tom pracoval, že na tohle musím vylepšit ve svým hraní. Buď to mě to do té skladby pasuje a pak na tom dělám, abych to tam jako dál, nebo to nepoužiju a nezabývám se tím vlastně. Ne? Takže ta hudba je důležitější než ty styly vlastně, to je to, co se snažím říct. Tak a, ne, ta štýlovost je jako vlastně, je důležité si potom povedat, že čo ten štýl obsahuje a tak dále. Jako hrať štýlovo je ďalšia vec, je nejaké vaše vzory a tie preferencie, ktoré hľadáte ešte v tej samotnej hre, takže on tam je, tých aspektov je strašne veľa, toho ako podľa tej vibrácii. Komplexní vec, jenom David mi říkal, že budu ukázať, jak sa hraje polohem, což mi přijde ako sexy, takže by to, že by sme to ukázali, pretože moc často sa to tady vyskytuje. Určite. Že by nám demonstrovali, jak by sa to mohlo udelať. So Climber's style? You said just he's demonstrating the Climber style, so... Oh, sure. Do you want to do anything that everyone can do, or just Climber? Say it again? Do you want to do anything that everybody can play, or just Climber? No, if you explain the principles, Okay, yeah. So, this kind of goes back to the roots of the banjo. The banjo, at its root, is actually an African instrument. It's been traced back in connection with a lot of traditional African instruments. The one that is most similar is called the ukante from South Africa. Mm-hmm. And this let me translate before I forget. Sure, yeah. Banjo pochází z Afriky a ten nástroj, který je z Jižní Ameriky, what was the name of the instrument? Akombi. Say it again. Ukante. Okay. tak se jmenuje ten nástroj, jakoby, který je v tom příbuzný k tomu banjo, ale to hodně dozadu jako historie. Mm-hmm. And the style that is still used in Africa today, and we presume was brought over with the banjo to America through the slave trade, was claw hammer, which basically is just a strumming style where you hit a note with a downstroke of the finger. And then you brush. And then hit the high string with the thumb. And we call this the bum diddy style. Bum chicky. Jo, důležitý, aby vám ten palec zůstal vlastně, jo, ten ukazováček je jasný, jo, pak zvedete celou ruku, jdete dolů a ten palec vám musí zůstat zahátnutý za tu pátou strunu, abyste ho potom s ním mohli takhle zahrát, jo, a když to budete zkoušet nějak jako po skraxovsku, tak se z toho určitě spletete, to znamená, ukazováček bude dolů, jo, tím čovětně. So in a tune it sounds like... More of an advanced climber technique where most old-time banjo players, they only keep the thumb on that fifth string, but some will bring the thumb down in sort of an alternating pattern. Většina old-timeových banjistů má ten palec pořád na páté straně, ale pokročilejší technika je, že s tím palcem
že tím palcem hrajete na nižších strunách. Jo, tohle to samozřejmě je nejsnažší. Can you show the basic one? The very basic, the old one with the fifth string thumb. Oh yeah. Pokročilejší verze je, že palec jde dolů. Could you demonstrate the drop thumb technique? I think slowly it would be even better. Ale pre tých, kto sa to chcú naučiť a nejde im to, tak dá sa to imitovať aj rolovaním inak, takže... Ano, k tomu som došiel a to som dostal. Máte mi nejaký ešte otáz, nebo skúsime zahrať tý seň? Stick to your melodics. Ale môžem si zahrať, že sú nejaké otáz tak hlavne. Ktorý rol je pro vás nejtežší? Which role better is the most difficult for you? Role better. Role pattern. That's a tough one because there's just so many to choose from. I have a smart question. A smart answer. That's my answer. I'll tell you and see if you agree. Alright. Pro mě je obtížnější ten, který se málo vyskytuje. Nebo respektive nevyskytuje se vůbec. A to je podle mě to těžký. Máte nějaký solo a potřebujete z důvodu melodie tam zahrát nějaký rol, který nehrajete. To je nejtěžší. I think it's the one that it's not used at all. You need it because of the melody, and then suddenly you need it. You don't use it at all. What's your approach? What would be the most? Mine was the most basic answer possible, which was just forward roll. At the root of Earl Scruggs, Ralph Stanley, Don Reno, and all the greats that started bluegrass fingerpicking banjo, what's common through all those is the forward roll. And a lot of them even if it didn't match with the melody specifically to use the forward roll all the time, they would adjust it maybe slightly so it could fit, or just the melody so it fit the forward roll. So this whole kind of base around that. That would be the most difficult one for you? The most difficult that one? That was the question. Oh, I thought it was the one used the most. Okay. No, the most difficult one. For me, it's actually, well, starting out, the most difficult role was... Sorry, I'll say what you said. Right? Okay. Myslel si, že se ptáš jako na nejpoužívanější a zmínil přední role, což je... Can you show us the forward role then? Okay. Tohle ten je nejpoužívanější. Ale to prosím vás jádro hlavního žánru vlastně. Jo, protože ty, jak hrajete ty tři noty, tak to přetejká z taktu do taktu, což vyrábí pocit synkopičnosti, abych tak řekl. A to je základ toho hudebního žánru, a to je na tom sexy, na tom klikování. And the most difficult one? The most difficult one for me starting out when I picked up the banjo was, I believe, the one that was used most often by Doug Dillard. It was sort of an alternating, Doug Dillard and Don Reno would be to go do a forward roll and then immediately come back with the index and thumb. To do that really fast up to speed, like they would do for Dixie Breakdown and some of Doug Dillard's tunes as well, was really hard for me. Still hard for me sometimes. Tak myslí ten rol, který Marko Čermák má ve své zelené knize, bohužel jako první, což nás dost zarmoutilo tenkrát a nešlo nám to se to naučit, je to tady ten. Jo, tady tenhle ten a říká, že hodně používá Doug Dillard a Don Reno. Třeba dostavě Dixie Breakdown. To bych souhlasil teda, no. Tak dejme tu skladbu. Ne. Myslím, že s tím let's play he said no. Here goes nothing. Tak,
No, mě napadlo, že bychom ještě dali nějakou třeba trošku banjo, že bychom vás vyvedli maličko z komfortu nějakou třeba neúplně typickou banjovou skladbou, nebo to ani jinou. Buď něco třeba v E-dur, nebo třeba nějakou swingovější věc, nebo bluesovější, nebo tak něco. He wants to push us out of our comfort zone by making us play something in weird keys or swing styles. Hey, you check guys, you like your melodics and stuff. Můžu zaspívat Odjíždím dál. Třeba. El Camacho, there's Cowboys and Indians. Ale tak nezaspívám. Ale však dejte. To by se mohl i dát, to je dobrý. To je výborná skladba, protože je to taky na tom DVDčku, že jo? To je právě parádní, prostě se to zrovna hodí. We could do this, Waiting for the Train. Waiting for a Train. Jimmy Rogers. Oh, Jimmy Rogers. In Key of E, as well. Okay. Play it. Interesting and difficult. Zkusili jsme to čekání na vlak. Edur. To je taková otázka samozřejmě, jak by řešit ten problém na stavěcí kapelu, proč ne, jo, řešení. Nejbrutálnější řešení bylo na stavěcí kapelu sem, samozřejmě, ale kvůli tomu tu skladbu Ondra nevybrat, zjedně, aby jsme šindlovali tímto způsobem. Okay, so. Yeah, let's do it. I'm down. Ty zaspíváš tak, aby tě bylo slyšet, nějak? Já to zkusím, no. Zložím to tohle trošku. To ne. Malu? Ne, rychlec, tak je. Začni si to, jak chceš. Přemýšlím, jak je první stvoka? Takový parťák v kopcích a ne, to jsem nemyslel, já jsem chtěl jinou. Kterou? Odjíždím dál. Jo, odjíždím dál. Aha, tady hraješ právě nějakou jinou. Je, jak se jmenuje odjíždím dál po měsíci? How do you say odjíždím dál? Joking. Jak se to sakra zvukne? You're on the spot there, man. we cannot remember the English. That's fine. You hodl nějakej dobrý asi. You'll learn it, it's three chords. Thank you.
Doporučuji, že bychom si dali ještě jednu na odobřenou, na pikovačku. Pokud nemáte nějaký dotaz rychlý. Si máte nějaký dotaz třeba k tomu, co jsme hráli? Že máme tak jako už jenom pár minutek, jo? Tak můžeme strávit dotazem, anebo hraním. Asi není dotaz k tomu. Asi jste poznali v tom, co je single string, ne? A co je bluesový noty a tak podobně, jo? Takže jsem to tam vlastně. Myslíš tedy ty... Já to hraju palcem teda, protože to rýmu takhle palcem. The question is if you play with thumb or two fingers. You play with the thumb. When you do the... Yeah, it's all thumb, all the way. A zajímavá věc na tom je ta, že... To je docela dobrá otázka. Zajímavá věc na tom je ta, že... To se dělá i na mandolínu, že se hraje z hora dolů a nemá to, jako hudebně to nemá vlastně jako žádný opodstatnění, protože ty noty, jsou to ty stejné noty vlastně, ale tím, že hrajete jedním prstem přes dvě struny, nebo že hrajete na mandolínu z hora dolů, tak ten pocit, ten zvuk, který vyrobíte, je jiný. Jo? Ty noty jsou stejně to jakoby bluesový, úderný, takový, jako ten charakter toho tónu je jiný. To hraje tím palcem, když je to samozřejmě obtížnější, tím prstem by to bylo strašně. No, to je to dělá různý věci samozřejmě. Dobrá, tak tím pádem asi vám moc poděkuju lektorům jmenovitě. Chceš ještě něco si chtěl říct? Zahrajeme ještě jednu? Dobře, tak zahrajeme nějakou třeba Triple Creek? Třeba Triple Creek? Poděkuju Petra Brandejsovi, Davidu Robinsonovi, Richard Sikerskému a Petra Kočovi. Thank you.
Thank you.